Další vylosovanou druhou v pořadí je paní poslankyně Pěnčíková, která interpeluje ministra zemědělství Mariana Jurečku, a připraví se paní poslankyně Bebarová-Rujbrová. Máte slovo. Děkuji za slovo, dobrý den všem. Vážený pane ministře, v týdeníku Zemědělec číslo 19 byl zveřejněn článek pod názvem Došlo k přetržení odborných vazeb. Tento článek reaguje na anketu, jejíž respondenti odpovídali na otázku, zda se domnívají, že zrušení agentur pro zemědělství a venkov bylo správným krokem. Většina dotázaných, a to celých 71%, volila varianty ne a spíše ne. Řada z nich má pochybnosti o tom, zda zaměstnanci Státního zemědělského intervenčního fondu budou mít možnost poskytovat informační a poradenskou činnost, která byla zejména pro drobné zemědělce, ale nejen ty důležitá, ale i uváděli celou řadu jiných důvodů. Proto se vás ptám, jaké finanční úspory zrušení agentur přineslo a z čeho? Státní zemědělský intervenční fond je zřízen jako akreditovaná platební agentura, jejíž hlavními úkoly jsou administrace plateb a jejich následná kontrola. A kdo tedy bude zemědělcům poskytovat informace a radit? A dne 13. května 2015 vyšla novela nařízení vlády pro přímé platby číslo 113/2015 sbírky, která prodlužuje podávání jednotné žádosti do 29. května 2015. To byl poměrně významný krok a dle vašeho vyjádření jde o to dát více času zemědělcům, aby se na to připravili. Podle vyjádření některých zaměstnanců ZIFu by se to ale stejně v dřívějším termínu nestihlo, proto se vás ptám, jestli neuvažujete o navýšení počtu zaměstnanců ZIFu. Děkuji. Já vám děkuji, paní poslankyně, a požádám pana ministra Mariana Jurečku, aby vám odpověděl. Děkuji, dobré odpoledne, vážený pane předsedající, milé kolegyně, vážení kolegové. Tak já tady k tomuto dotazu musím uvést, že kdybych mohl někdy v roce 2012 ovlivnit tuto záležitost, tak bych agentury pro zemědělství a venkov nerušil. Nicméně tehdy vláda v tom roce 2012, 2.10. rozhodla o tom, že dojde k zrušení agentur pro zemědělství a venkov a jejich transformaci do Státního zemědělského intervenčního fondu. Já jsem přišel na ministerstvo ve fázi, kdy de facto už bylo pouze 12 ředitelů, kteří byli ředitelé na jednotlivých agenturách, ale víceméně neměli, byli to vojáci bez vojska. Ti lidé, kteří zůstávali ještě jako zaměstnanci agentur pro zemědělství a venkov, tak byli s 20% úvazkem, v tu dobu už byli 80% úvazkem u Státního zemědělského intervenčního fondu. Kdybych měl ty kroky zvrátit zpátky, tak bych to samozřejmě mohl udělat, ale za podstatně nebo docela velkých finančních nákladů. Já jsem se tedy rozhodl nakonec tu transformaci dokončit. Je potřeba si uvědomit, že víceméně z 90% lidé, kteří ještě před 5 a více lety byli většinově zaměstnanci agentur, postupně přecházeli pod Státní zemědělský intervenční fond, tak jsou to prakticky jedni a ti též lidé, kteří prakticky jsou schopni dělat nebo dělali tu agendu pro jak ZIF, tak pro ministerstvo. I já sám na okrese tu situaci znám, že ti lidé tam pracují prakticky 10 let, znají osobně ty zemědělce. A dnes jsou to všechno zaměstnanci Státního zemědělského intervenčního fondu. My jsme v loni, když jsme dělali změnu zákona o Státním zemědělském intervenčním fondu, tak tam také jednou z úprav bylo to, že Státní zemědělský intervenční fond má poskytovat také poradenství v návaznosti právě na tuto ukončenou činnost agentury pro zemědělství a venkov. My samozřejmě jsme si vědomi toho, že teď je poměrně náročná doba pro pracovníky ZIFu. Řešíme s panem ředitelem Šebestiánem tu otázku, jakým způsobem případně ulehčit těm zaměstnancům. Já jsem mu řekl, ať případně si promyslí, jestli by neuvažoval ještě o nějakém personálním posílení v rámci ZIFu. Zatím on tady tuto variantu nevidí jako nutnou, protože jsme si vědomi toho, že když teď nám doběhne a dokážeme zvládnout tu agendu roku 2015, tak v roce 2016 a v příštích letech už by ta situace měla být podstatně lepší i pro ty zaměstnance. Vzhledem k té otázce, kterou jste se ptali, k jakým úsporám došlo, tak já se přiznám, já je nejsem schopen vyjádřit ty úspory, nejsem schopen je kvantifikovat, protože víceméně drtivá většina zaměstnanců přešli potom plně úvazky pod Státní zemědělský intervenční fond a pokud vím, tak zhruba asi jenom 8 zaměstnanců byli ti, kteří odešli někam jinam a nepřešli pod Státní zemědělský intervenční fond, takže ta úspora je poměrně malá.
Nicméně já věřím tomu, že se nám podaří i vzhledem k tomu, že máme dohodu se Státním zemědělským intervenčním fondem, pokud jde o komunikaci ať už z ministerstva ve vztahu k zemědělcům, ale i obráceně, já i my lidé chodíme i na porady Státního zemědělského intervenčního fondu jako vedení i krajských ředitelů, respektive ředitelů těch oblastí, protože ty jsou podle NUTS udělány, tak tento informaci máme zajištěn tam i zpátky, takže já věřím tomu, že to z dlouhodobého hlediska bude fungovat dobře. Teď opravdu přiznávám, že teď je několik měsíců, kdy je to období poměrně hektické, je dáno tím, že byl skluz ve vyjednávání společné zemědělské politiky, je skluz v tom, že nám Evropská komise notifikovala program rozvoje venkova až minulý měsíc, takže my jsme byli opravdu v poměrně těžké situaci, ale já věřím tomu, že se to stabilizuje a že to bude fungovat dobře, aby ti zaměstnanci nebyli pod takovým tlakem, pod jakým byli teď za poslední 2-3 měsíce. Děkuju. Děkuji. Zeptám se paní poslankyně. Nemá zájem. V tom případě pokročíme.